Dobrý večer, přátelé, 8 minut po půl deváté, Rádio Beat, Honza Merník, každé úterý rokový zpovědník a Milan Schellinger. Milane, ty vlastně, co jsi se vrátil z vojny, tak jsi vlastně jenom muzikant, že jo? No a pak tam byla nějaká pauza, jsem začal dělat úvodních zdrojů od roku 86, když jsem se oženil a narodil se mi kluk a to víš, muzika není moc, nebyla v té době lukrativní povolání, jo. Jak pro koho samozřejmě, že jo, ale... Ano, ale kompatibilně s rodinným životem. Popřál jsem prostě příjem, jeď, pravidelný. Tak jsem šel dělat k vodním zdrojům Praha, to jsou prostě, to byly, jsme dělali takový měření vyvrtaných studní, kolik tam je vody, jaká je tam odvážení vzorků do laboratoře a měření vydatnosti toho vodního zdroje. A tam jsme stáli s Maringotkou 3 neděle na krásných místech, většinou v jižních Čechách, ale nádhera. Na to nezapomenu, jsem tam byl 6 let, až do 92. roku. Co se vystřídal v té muzice, krom toho cirkusu? Co jsem vystřídal, no tak hrál jsem potom, samozřejmě několik kapel, hrál jsem ve Varieté Praga, to bylo podobné, tam jsme doprovázeli taky program, viď? Počkej, Varieté Praga, to byl první striptease vůbec, že jo? Tam byl striptease. Úplně první striptease ve střední Evropě. A pak jsem hrál ještě s jednou zajímavou kapelou Mistrál, ta hrála, její domovská scéna byla vlastně Astra a Carioca dole na Václaváku, viď? A ty jezdili hodně zaskaky na ten západ, tak jsme se pojali do Norska, to byl taky úžasný angažmá, jo. Až za polárním kruhem jsme hráli, jo. 350 kilometrů za polárním kruhem, jsme tam jeli 3 autama, Warburgy 2. A kapelník měl teda Fiatka, viď? No, ale ku podivu třeba se budeš divit, ale toho Warburga jsme tam opravili. Tenhle ten bubeník, co měl toho druhého Varťasa, tak tam urazil kulověče břízení, spadnul do škarpy. No a potom tam, jsme tam objevili, prostě v městečku byla prodejna Škoda. A tam měli díly na starý oktávky, starý Spartaky a tyhle ty věci. Tak on tam koupil si, představ, kulověče na oktávku starou. A teď, ale tam nesouhlasil závit. Ale on naštěstí, ten bubeník, byl vyučený soustružník. My jsme byli taková dělnická kapela, jo. A tak jsme se scháněli po soustruhu tam v tom městě. No a prostě tam bylo nějaký ušňovský středisko, jo, kde byli nějaký zámečníci a tam měli soustruh. Obrovský Kolben Daněk soustruh. A my jsme přišli a řekli jsme, já jsem teda trošku začínal s angličtinou, tak on říkal, ale pojď se mnou, ty mi to tam vykecáš, jako, já to udělám prostě. A tak jsme tam přišli a říkám, dobrý den, pane mistr, my jsme muzikanti z Grand Hotelu, potřebovali bychom si tady něco vytočit. A soustru, rozumíš, to byla věta, zase jak z Barzu, jo. A teď ten Zdenda hned to ukazoval, on říkal, no to nejde, jak byste to chtěli udělat, to prostě tohle nejde. On říká, ať mě k tomu pustí, tak říká, prosím vás, pojďte. Tak teď on si k tomu vlez, hned tam začal si, vyndal si nůž, povolil tam ty pakny všechny, nandal si tam Versaj, šupléru mu přinesli, teď všichni ty učedníci udělali takhle kolem takový věnec a koukali prostě, jak muzikant z Grandu to tam vytočil. No a druhý den jsme s tím autem už jeli, ono to teda úplně nehrála geometrie, ale dostal to tam, řízení mu fungovalo, stočil ten závit, že to prostě dal dohromady to auto a těch 3 500 kilometrů zpátky s tím dojel. No a druhý den šli ty učedníci s tím mistrem, nesli nějakou traverzu na ramenách takhle jako a šli po ulici a my jsme na intro byli a ukazovali jsme, jako, že dobrý, že už jedeme s tím autem. No, ten měl otevřenou hubu, ten mistr. To bylo... Dobře, taková otázka mě napadla. Hráli jste někdy společně v jedný kapele s tím bráchou? No samozřejmě. Kdy? No bohužel prostě až úplně na závěr. Až na konci. Posledních mám diáře skovaný asi 100 koncertů, hele. Během půl roku, no. Tenkrát se takhle hrálo. Jo. Od podzima prostě do toho jara. To bylo 6 měsíců, jsem tam nastoupil někdy koncem října, nebo v říjnu, jo. Říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, no a 13. dubna byl konec. 100 koncertů, dvakrát na slovenský, 2 slovenský šňůry, jo. Takže to bylo takový zvláštní předěl, prostě, že jsem to, o čem jsem snil, že s tím bráchou budu jednou hrát, prostě. A furt to z nějakých důvodů nešlo. Například třeba jeden hlavní důvod byl, že jeden z důvodů byl třeba, že bych se nevešel do auta. Máš, Franta Čech jezdil dopravu, ano. A brácha seděl vedle něj vepředu a na zadním sedadle v tom Mercedesu seděl Kavalek, Ubeš a Stárek.
Čili kdyby chtěli vzít druhou kytaru nebo klávesák, no tak by musel si ten Franta koupit mikrobus. Jasně. Jo, to prostě i tato věc třeba hrála roli. A jedině právě tím, že Franta odešel, tak se tam to místo uvolnilo. Mm-hmm. Byl taky podivný prostě. Jo. Takový podivný náhody, jo. Nebo ne náhody, ale prostě někdy věci nejdou, jak by si člověk přál. Řízení osudu. No. Říkal si Lenny Kravitz, že tě taky teda docela baví, jo? To se mi strašně líbí, no. Dobrá, dáme Lenny Kravitze. A v rokovém spovědnici dnes Milan Šeligr, bratr Jirky Šalingra. To Jirku ti nikdo neodpáře, viď? Ale ani ti to moc nevadí. Je to takový dvojsečný, víš? Je to takový stigma trochu, samozřejmě. Vlastně někde ti to pomáhá, někde ti to i škodí, vlastně. Jo? To by bylo na 13. komnatu, jako jo. Samozřejmě, prostě tu káru musíš tahnout tak, jak je naložená, prostě nemůžeš s tím nic udělat, jo. Ale je to vlastně doživotní úděl, jo. Je to takový, no. Tak si dáme Jirku, jo? Uh-huh. Zahrajem si. Ty jsi navrhl písničku Má milá jsem tvůj, z kterého ta alba, nebo z kde to je z nějakého takový, z nějaký kompilace, která vyšla, to jsou takový právě, já mám rád občas, aby rádio pustilo něco úplně co neznámého, protože všechny ty hity se protáčejí tady celý léta a to už vlastně všichni znají, jo. Ale potom Jirkovi zůstalo 180 písniček nějakých, nebo jak to mám spočítaný, a některý vlastně úplně nějak lidi třeba neznají, jo. Takže tohle je úžasný pěvecký číslo, Nebyk beatový, který vlastně dokumentuje, jak ten Jirka byl všestranný zpěvák, že uměl zaspívat takovouhle vlastně to jako operetní číslo nějaký. Jo. A od toho je tady zpovědnice, abychom se právě dostali k těm věcem, který se nemotají pořád dokola. Přátelé, kdybyste měli nějaký dotaz nebo připomínku k dnešnímu vysílání s Milanem Šelingrem, tak 724-58-58-58 SMS-kou studio@radiobeat.cz mailem. Dobrý večer, přátelé, 9:59 večerní, tady je Rádio Beat, Honza Merník, každé úterý rokový zpovědník a Milan Šelinger, kterého tady trápím nejenom otázkami na jeho mládí, takže musí pracně lovit ve své paměti, ale tež na jeho bráchu. A mám tady dotaz od Marka. Zdravím vás oba, chtělo by to zmínit plastiky. Jak dlouho se tam Milan hrál a kdy? Kdy to bylo? Já jsem tam hrál na dvakrát. Nejdřív jsem tam byl nějak v roce 80, myslím 2 nebo 3, tak nějak, jako jsem tam byl asi rok nebo rok a půl. To jsme furt zkoušeli, protože jsme vlastně nikde nehráli. Ale to bylo zakázané, že? No právě, no. Tak jsme jenom zkoušeli, protože se mělo něco točit, tenkrát se točila ta Hovězí porážka, jo? To album u Václava Havla na Hrádečku se to točilo, to byl taky zážitek pro mě, jsme tam přijeli, veď. Večír tam, v takovém baráčku, tam byli STBáci, který furt sledovali Cvrkot, jako kdo tam jezdí, kdy tam přijel, kolik jich přijel. No a tak jsem si tam, on Jirka Kabeš právě, ten violista, nebo houslista, že jo, bydlel naproti mě v baráku, víš. Chodili jsme si se Žbánkem do stejní hospody pro pivo a tak jsme se nějak prostě zpřátelili a on mě pak mezi ty lidi přivedl, víš, a mezi ten Androš a pak jsme si nějak prostě s mailou plácli, že by vzali kytaru. Oni neměli kytaristu. Kytara tam v té době nebyla. Měli. To byla taková podivná formace. Tam byl hoboj, jo, klarinet. Petr Placák tam hrál na klarinet, myslím, nebo na ten hoboj. A trombón tam byl, jo. Kromě toho základu plastického, jo. To byl prostě Pepa Janíček, víš. A Honza Brabec na bicí a tak dále, prostě ten základní kádr tam a no a tak jsme nikdy nevystoupili, viď. A pak jsem s nima hrál po druhý, zase později, nějak někdy v roce 86 právě, to už pak jsme mělo jet do té Ameriky a měli jsme vystoupit v té Lucerně právě. Jo. Tam byl nějaký rockfest a plastici tam měli, to už si zredukovali jméno na PPU zkrátku. Ano. 5 pražských umělců, vysvětlení, jo. A, no a potom to bylo celá šok, že jsme nesměli v té Lucerně vystoupit, přestože jsme byli na plakátech, viď, a tak jsme se z toho šli ožrat, prostě, když nás tam ani nepustili dovnitř, oni nás tam ani nepustili dovnitř, do té Lucerny, tam stály prostě nějaký takovýhle ty neuniformovaný, prostě, jo. Účastnil jsi z takových těch mejdanů, těch privátních, těch stodol a těchhle těch... No, párkrát jsem byl, jednou jsem byl tadyhle kousíček v Kolínský bydlela Petruška Šustrová, jo, tak tam jsem
tam jsem jednou, jsme tam přirázovali s Kábou, prostě večer tam bylo asi 20 lidí, na zemi sedělo záhulí, no prostě přišel nám odevřít nějaký Jarda Kukal, fotograf, který chudák taky zemřel dosti brzy po revoluci, myslím nějak. A to byl takový recesista a Jirka mě, Kabeš, představil tomu Jardovi, říkal, hele, to je brácha tady Schellingera, jak se utopil. A on mi říká, chceš napustit vanu? Byli takový sveralný humorý. No počkej, ty jsi ale taky tady mi vyprávěl, že vlastně Jirka jako tvůj brácha stejně tak zmejlov, že se narodili ve stejně... To je zajímavý, no, že tyhle ty dneska už můžeme říct vlastně velikán, mejla velikán undergroundovýho světa štíci, no. A brácha prostě, jakoby řekněme, v našich podmínkách také velikán prostě toho poprokovýho světa zase... se narodili ve stejný den 6.3.51. Dobrá, paní Hlavsová nám... prostě rodila tamhle v Prosečnici a paní Schellingerová rodila v Bousově tyhle dva kluky. No. Co si dáme od plastiku? No, tak my jsme tenkrát nás zaujali to album Bondyho, protože to byly takový hitovky vlastně. No. Tak tam dej třeba toho mandarína. Ne? Podivuhodný mandarín. Milan Schellinger dneska v rokové zpovědnici. Milane, ty si chtěl ještě něco podotknout k těm plastikům. Těm plastikům? Počkej, ale co? No, jak je to, ty texty, jak to opravdu teda těžko mohl ten bolševik vydejkávat. Jo, takhle bolševik, víš, no. Jo, to byly... Mně se právě na nich líbilo, že to dělali tak na koleně všechno, jako Váchal a Sudek, prostě víš, takový to bylo všechno jako neprofesionální, jo, jenom tam byla ta hnací síla prostě té svobody projevu svýho, že si to chtěli dělat po svým prostě. To je základ kumštu, ale přece ne, a ne jako společenská objednávka, to je... Přesně tak. To je blbost, jako jo. No. Dobře, pojďme se vrátit k těm začátkům. Tak Stone už jsme hráli, co Beatles. No Beatles, jako moje první setkání s Beatles právě bych možná zmínil, jo, protože brácha měl nějakou spolužačku, její táta jezdil do zahraničí na západ, viď, a jsme byli v nějaký 7., 8. třídě a přitah domů Rubber Soul tenkrát. Mhm. A teď tam byly ty Beatles krásně velký hlavy, prostě tam vyfocený ty ofiny, víte, úplně jsme to furt prohlíželi, prostě v desku jsme furt převorávali na takovým strašným gramofonu. Tenkrát samozřejmě žádný high fidelity nebylo nikde, to měl málo kdo, víte, takže se to hrálo na takových plečkách strašných. No a tam mě právě zaujala jedna písnička, která vlastně byla na tři doby, Valčíček, rozumíš, Norwegian Wood, a kde bych se nadal, že ji v roce 82 budu točit s Frantou Čechem jako cover verzi, kterou on naspíval, viď? Norwegian Wood, krásná taková jemná věc, prostě, jo. Tak se to dáme. No. Jdem na tom, Beatles a Norwegian Wood. Rocková zpovědnice na Rádiu Beat. Dobrý večer, přátelé, 8 minut po půl desáté, Rádio Beat, Honza Lamerník, každé úterý rokový zpovědník a Milan Schellinger. Vzpomínáme na jeho mládí, na mládí jeho bráchy, vzpomínáme na muziku z toho mládí také. A Milane, když jsi hrál u toho cirkusu, potom v Norsku v baru a podobně, tak přece to jsi si taky dovezl spoustu muziky. No, vždycky jsem si přivezl nějaký desky, který... Bohužel je nemám, člověk to potom zase nějak zapartikoval, někomu se něco dalo nebo vyměnilo tohle. A já jsem v tomhle nebyl nikdy důsledný, že bych budoval nějakou sbírku, jo. Třeba Pepi Krauwolf, to je fenomén, jo. Ten má asi 7 metrů LPček, jo, když je dá takhle, jsou prostě někde v regálu, jo. To je, já jsem na tohle to nebyl takhle to mít všechno zarchivovaný, ale... Přivezl jsem si třeba, z toho cirkusu jsem si přivezl Deep Purple Stormbringer, jo, LPčko, to byl nářez, i ten obal, jo, ty příšery na tom. 75. a 70. rok, no. Tak to jsme s bráchou taky baštili, prostě jsme to, až on v té době vlastně na ten hard rock přecházel, že jo, 75. to už to tam mastili prostě ty tvrdárny taky, jo, takže to byla pro ně inspirace, viď. Takže si to můžem třeba dát. Zahrajem to tomu Jardovi Cibulkovi, ne? Dobrá, ano, pro Jardu Cibulkova, ano, Deep Purple Stormbringer. Milane, předpokládám, že jako muzikant nechodíš na koncerty jenom do práce, ale že chodíš teda na koncerty jako návštěvník, posluchač, divák. Přiznám se, že teď moc už ne. Ale z kraje 90. let jsem si to trošku užil, že přece jenom to bylo zakázaný ovoce, viď? No je. Takže... Největší dojem vlastně
A nejemotivnější zážitek vlastně, který byl díky tomu, že to prostě najednou se to převrátilo, tak byly ty první stouni, přece jenom to bylo jako největší. Strahově. To bylo, když jsem tam stál na tom place prostě toho strahovského stadionu, vedle mě stál kousíček Petr Janda s manželkou, viď? A tak jsem si tak vzpomněl i na toho bráchu, jak by jsme tam stáli. A najednou jsem začal bulet, když tam vlezli a začali hrát. Tak jsem plně, jsem byl dojatej prostě. Pak jsem se z toho oklepal velmi rychle, ale byl jsem dojmutej prostě. Že se to celý takhle povedlo prostě. Že se to povedlo. Pak jsem netušil, že se to posere. Tak. To jsme nevěřili skoro nikdo, ale naštěstí teda to takhle padlo. Tak, Anybody Seen My Baby, Rolling Stones. Na rádiu ví dneska v rokové zpovědnici Milan Challinger a kromě teda jeho vlastního života běhu, také vzpomínáme jeho bráchu. Tak já si tady zapnu CDčko, abychom tvýho bráchu pustili. Co jsi vybral a proč? No tak je tam krásná letní píseň, sezónní vlastně, Léto s tebou, nádherná. Takže se to tak hodí k tomuto letnímu času, no. Když vlastně Jirka hrál s Frantou, nebo i s, potom s těmi pozdějšími, nebo dřívějšími jeho formacemi, spolupracovali jste spolu nějak jako muzikantsky? Jak no samozřejmě, my jsme potom vlastně jako ten můj příchod připravovali, jsme dělali takový poslední 3 roky, před tím mým příchodem už jsme se pravidelně scházeli u mě doma, viď? A dělali jsme prostě na té muzice, viď? Takže jsme psali ty noty prostě a já jsem mu psal do ochranného svazu, jsem mu psal ty ohlášky, jo, on to neuměl udělat, jo. Postupně se trošku v tom pocvičil, že pak začal i psát si sám partitury, viď, ale tohle, když ho vzali do ochranného svazu, tak říkal, hele, brácha, nemohl bys mi napsat, tam oni na mě chtějí ty refrény všechny, by tam byly 8 taktů, no tak jsem mu to tam všechno doplnil, no. Ty jsi jako ty noty a tuhle tu teorie hudební jako mrzka líp, jo? Já jsem se to naučil u toho mýho prvního kapelníka, u toho Červenky, to byl ten prostě my jsme hráli hit parádu, bylo prostě nějaký hit a on to všechno rozepsal do partituru, protože to měl placený. Za tu partituru on dostal 800 od tý agentu, od toho Pragáče, jo? To jsme bylo hráli. Teda peněz jako 10 koncertů. Jo, to bylo dost peněz. No. A za partituru, jo? A rozepsal prostě party pro tu malou partu, viď? Do toho baru, no. Takže to se hodně naučil. No. Dobrý, tak si dáme Léto s tebou. Letní písničku Jirka Challingera.